Ahoj, já vás vítám u sebe na farmě v Minecraftu. Ne, vítám vás u dalšího dílu ze hry Minecraft, ale jenom jeden blok. Tak, jak jsme si minulý díle řekli, já teď nevím, jestli už to zničím, ne, dobrý. Jak jsme si minulý díle řekli, malinko si to tady upravíme a vylepšíme. Já tady mám nějakou českou, já ji nechci odkopávat vlastně. Nebo tu česku bych možná mohl odkopnout, ne? Možná se nám bude hodit. Pojď, no, tam je i tak další blok. OK, takže vypekli jsme si jedno železo, což teda je málo, ale vypečeme si další. A přemýšlím ještě, co si dát vypec, určitě si dáme vypec nějaký jídlo. Tady máme kůži jenom, syrový skopový. OK, postupně. Já už tam mám jenom jedno uhlí, jo. Tak určitě železo má přednost. A uhlí ještě máme. Šup tam s ním. Tak, a jak... A mám kbelík? Mám kbelík. Já si takhle... Vezmu tu vodu. Rychle to prohodíme za další. Šup, šup. Ještě počkám, pak tam hodím to maso a jdeme dál. Šup a šup tam s masem. OK. OK, OK. No, nůžky nemám, každopádně tohle bych mohl rukou, že jo. Udělám si sekiru. Udělám si určitě sekiru. Takže tyček mám relativně dost kamení. Máme si kamennou sekiru, to bude stačit. Takže, jednu kamennou sekirku, prosím. Super. Pokácíme si strom, co nám tady vyrost. Tak, tím pádem by mohlo opadat to listí, to ten samý, co uděláme tady. To taky pokácíme. Tak. Listí nám svévolně opadá. Tohle nám uschne, to si seberu. Tak, lopatu taky nemám. Uděláme si ještě lopatu kamenou. Jo, já bych se mohl najíst taky, co? No, zatím ještě je OK. Tak tohle skopnem, tohle to samý. Maminko to tady. A kam mi to padá vůbec? Doufám, že mi to nespadlo někam dolů. Takhle pěkně to uděláme. Tak OK, a udělám jeden takhle. Tím pádem se nám náš ostrůvek pěkně zvětší. Ne, došlo mi kamení? Není možná. Ještě máme 9, to by mi možná i mohlo víc. Ještě tak máme andezit ještě, no. Kdyby něco. Ne, vyšlo nám to. Ale ještě mám tady diorit, ten taky můžeme použít. Samozřejmě použijeme úplně všechno, co můžeme. Doufám, že budu mít dost toho, ale tam já si pak odbourám, co tam mají už. 1, 2, 3. Ty vole, jeden mi bude chybět, jo. Děláš srandu. Nebude. Nebude, protože já už to můžu odbourat tady. Tak, já tam hned dojdu dát. Když oni by tam asi nikam nevyskákali. Takhle. Tak, tohle to můžu zbourat. Tak, pojďte tam dozadu. Já bych potřeboval, aby ty všechny zvířata tam přešly. Ale já mám... Protože já jim to udělám... Ještě... Takhle. Tady to bude končit. To jim bude stačit. Na ten... Provizorní výběh. A uděláme ty branky dvě tady. Tady budou dvě branky. A tady to takové zahražené. Já si teď otevřu ty branky. A protože mám u sebe slámu, tak tady ty půjdou za mnou teď. Pojď. Jenom to prase nebude chtít odejít. Ale
Zkusím najít. Tak, a já si to tady teď takhle zavřu. Nalákal jsem teď tady ty holky. A pojďte, pojďte holky. Pojďte, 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 pojď, pojď, pojď. Tak. Zase to tady zavřu. Teď to otevřu tady a nalákám si mě sem. Pojďte, pojďte holky, pojďte. Holky, co mám, holky, co mám. Super, už to nemám. Super, čau. No a teď bych potřeboval, tam mám snípku, tu nalákám zase na tady zrníčko. No, mám zrníčko, víš, chtěla bys. Tak pojď. Pojď, holka. Holky, co mám. Pojď, holky, co mám. Pojď, pojď. Tak. Máme odfiltrovaný ty zvířata, což je super. Teď. Už moc stavebních bloků teda nemáme. Mám tady teda nějaký dřevo. OK. Andezit. No, bude nám to muset stačit. Ještě bych si chtěl postavit totiž. Uděláme to tady, uděláme takhle. Aspoň takhle, ty vole. Nemusí to být úplně tady nic extra velkýho. Kde se naspawnuje ten blok? Tady. Nemusí to být úplně nic extra velkýho. Ale takovej domek. Bude teda opravdu zatím hodně provizorní. Takhle. No dřeva máme mraky, takže bude ze dřeva. Mohl jsem ho stylově udělat celý ze dřeva, viď? A to už je jedno. Tak. Aby jsme se měli kam schovat, kdyby náhodou cokoliv. Jo, je to jenom takový fakt provizorní domek, ale tak nekoukejte nějak extra úplně na kvalitu. No to jsem neudělal úplně dobře, ale OK. Takže takhle a teď můžu si udělat dveře nějaký. Můžu si udělat ty dveře. Super. Tak, máme dveře. Teď si tam nalupeme ty čestky. Super, vyčistili jsme si to tady. V rámci možností, takže dáme tam jenom ty truhly. Krafťák si dáme pěkně tady, na to si dáme tu pec, OK, tam se dostanu. Je to takový fakt provizorní, no, dám tam jenom jedno to uhlí, protože bych si chtěl udělat torčku. Torčky málo. Na někost tady osvětlíme. Aspoň takhle minimálně. No, ono to asi není úplně potřeba, ale že ty mobové sem tady spawnou tak či tak. No a teď co se týče toho oplocení tam, tak já bych to udělal následovně. Já bych si vzal takhle pěkně. Ten barák je moc blízko, to se mi nelíbí. A když to udělám jenom takhle, bude to stačit. Uděláme to takhle teda. No, to bych musel umět stavět, ale. No, když tak to pak šoupneme, ten ostrov, ten barák. Já ho takhle protáhnu malinko tady do té strany. A takhle bych to udělal. Takhle a tady si dáme branku. Vysadíme si stromy. Aspoň nějaký. Jo, tady vysadíme jeden. Ať máme dřevo. Tak, zavřem se. A jdeme na to. Jdeme zase chvilku kopat. Ty vole. Já tady cípnu. Já tady nechci cípnout. Ne, nechci tady cípnout. Mám půl srdíčka, ty vole. Já mám půl srdíčka. Ty vole, jsem debil. Já jsem takový debil. To není možný, ty vole, já jsem takový debil. Jelej, ty vole, zaplat pámbu. Tak, to byla panika teď chvilku. Ty vole, jak jsem si, chtěl jsem říct, že jsem si nevzal meč, kdyby náhodou přišel nějaký mob. A jenom jsem to dořekl. Ty vole, tak moc jsem vynořil. Já nemám tyčky už? Já nemám. Neudělám si kamenný meč, jo. Neudělám, nevadí. Ty vole, jenom jsem to dořekl. Ty vole, to byla panika, takže já když utíkám. Já si myslím, že mi stačí úplně jedna branka bohatě, ne? A pavouček. Juj, ty vole, a dva.
Rychle pryč. Tak. Oni to dokážou přelézt. Ty vole, rychle se zavřít. Tak. Jako moc nám to nefunguje, toto. Takže už vím. Zabijem ty pavouky. Možná. Tak chcípneš nebo co? Jeden. Jeden down. Druhý down. OK. Takže určitě vím. Ano, zakryjeme si to z vrchu. A to už bych nechal asi do dalšího dílu. Takže díky moc, že jste se koukali na tohle video. Pokud se vám video líbilo, dejte určitě like, dejte odběr. A já se přihlásím zase v dalším dílu z našeho ostrova. Díky a čau.